mužský hlavní hrdina Robert Redford létal v důplošníku De Havilland Gypsy Moth, který použili filmaři pro to, aby navodili atmosféru doby před druhou světovou válkou. Předloha tohoto modelu, který předvádí Miloš Petrbok, člen AMG Vito, což je spolek modelářů, který má letišťátko, krásné modelářské letišťátko, kousek od D5-ky, když jedete z Prahy, tak před Rokycany, kousek od Mýta, tak Miloš Petrbok si tenhle model pro předlohu svého modelu vybral stroj, který vznikl ve 20. letech minulého století na rýsovacím prkně legendárního konstruktéra Sira Geoffreya de Havillanda. Sir de Havilland je u nás hlavně známý, nebo se proslavil v té nejslavnější dvouplošník je De Havilland Tiger Moth. Ovšem před ním vznikly Gypsy Moth a Cirrus Moth. No a právě Gypsy Moth asi vybral Miloš Petrbok jako předlohu pro svůj model. Tenhle dvouplošník má rozpětí 2,50 m, váží zhruba 8 kg a Miloš nainstaloval do přídě trupu benzínový čtyřdobý motor OS Max o zdvihovém objemu 40 kubíků. Proto ten krásný zoom. Přestože Gypsy Moth skutečný, který byl předlohou pro model Miloše Petrboka, vznikl už ve 20. letech minulého století, dodnes ve Velké Británii léta, ovšem v trošičku jiné podobě, protože pro natáčení jiného filmu Vzpomínky na Afriku si ho filmaři poněkud přemalovali. Takže tak, jak vy teď vidíte ten model Miloše Petrboka, tak ho na leteckých dnech ve Velké Británii neuvidíte. Model dvouplošníku Gypsy Moth Miloš Petrbok postavil třeba překližky, topolové překližky díly, ovšem si nechal vypálit laserem, protože potom je ta stavba přece jen trošičku rychlejší a trošičku čistější. Potahu Miloš Petrbok použil opět na žehlovací folii Solartex a konečnou povrchovou úpravu učinil autolaky Miloš Petrbok a Gypsy Moth, oba z AMG Vito.